Opilá 35-letá žena ujížděla dnes večer policistům v Karlových Varech. Ti nakonec museli zatarasit silnici, aby řidičku donutili zastavit. Žena pak narazila zezadu do jedoucího auta. Na místě byl kolega František Niklas. Takzvaný Rejnok, koncertní a kongresové centrum v Českých Budějovicích, které navrhl architekt Jan Kaplický, se zřejmě ještě letos dočká územního řízení. Stavba za 2 miliardy korun už má prý svého investora. Více už reportérka Michaela Klárová. Míšo, kdo bude unikát? Košile, kostkované šortky a kapesní nůž v ruce. To jsou poznávací znamení lupiče, který už dvakrát přepadl čerpací stanici v Praze na Pankráci. Odnesl si několik desítek tisíc korun. O tučňákovi, který tak trochu zabloudil a místo na Antarktidě se ocitl na Novém Zélandu, už jsme vám říkali. Tamní podmínky mu ale neprospívají, musel dokonce podstoupit operaci. S unikátním řešením pro pacienty, kteří těžce snášejí anestezii, přišel jeden íránský lékař. Používá zcela jinou metodu – hypnózu. Kritickou situací na právnické fakultě v Plzni se dnes zabýval akademický senát. Akreditační komise totiž chce vzít škole možnost udělovat magisterské i doktorské tituly. Senát měl také na stole návrh na odvolání děkana fakulty. Jednání, které trvalo až do večera, sledovala kolegyně Tereza Meixnerová. Počet domů, které schořely kvůli zanedbaným komínům, stoupá. Nezměnila to ani vyhláška, která nařizuje pravidelné kontroly. Zneužívají totiž podvodníci, kteří se za komíníky pouze vydávají. Více už Zuzana Směšková. Obci Studnice na Náchodsku se o rozruch postarala dnes už bývalá účetní základní školy. Žena je vyšetřována policií za to, že jí v účetnictví chyběly za poslední roky faktury za 100 000 korun. Část obecního zastupitelstva dnes chtěla odvolat také ředitele školy, který je za svoji bývalou podřízenou odpovědný. Jenže většina obce byla proti. Varhan Orchestrovič Bauer hraje pro Afriku. S okamžitým filmovým orchestrem a hosty podpoří charitativní akci, jež výtěžek půjde na nákup lékařského materiálu pro oční kliniku v Africe. Na generální zkoušce nechyběl ani náš reportér Tomáš Kraus. Tak a teď už je před námi rychlý přehled zpráv z domova i ze světa. Vedení loterijní společnosti Sazka vyplácelo hned dvěma advokátním kancelářím až do května letošního roku několika milionové částky za právní služby. Vše se navíc dělo za zády insolvenčního správce. Kromě toho existuje podezření, že za vyplacené peníze kanceláře žádné služby neodvedly. Řádění fotbalových fanoušků v Argentině si vyžádalo desítky zraněných. Rozezlilo je, že jejich milovaný klub River Plate z Buenos Aires po 110 letech sestoupil do druhé ligy, kdy si patřil mezi nejslavnější kluby. Premiér přitvrdil v jednáních s Věcmi veřejnými. Pokud teď odmítnou podepsat dodatek ke koaliční smlouvě, novou s nimi prý nepodepíše. Termín podpisu dodatku premiér zatím nestanovil. S koaličními partnery by se ale měl sejít do konce června. Tribunál v Hágu vydal zatykač na Muammara Kaddáfího. Viní ho ze zločinu proti lidskosti. Měl být zodpovědný za přípravu vražd, zatýkání a vězení stovek civilistů v prvních dnech povstání. Zatykač je také na jeho syna a šéfa libyjské tajné služby. Český statistický úřad bude žádat trest až pro 600 lidí, kteří bojkotovali letošní sčítání obyvatel domů a bytů. Jedná se o nejkřiklavější případy, kdy lidé například statistikům poslali formulář popsaný urážkami. Ve správním řízení hrozí za bojkot sčítání pokuta až 10 000 korun. Tak a teď vám ukážeme jednoho řidiče autobusu, který svou práci bere opravdu zodpovědně. Svému stroji věří natolik, že se z něj nebál udělat obojživelné vozidlo. Tak naštěstí všechno dobře dopadlo. Z dnešních nočních televizních novin je to vše. Přeji vám příjemný zbytek večera a zítra opět na viděnou.